Ahoj, vítám vás u dalšího Kerimi příběhu. Za pár dní to budou dva roky od chvíle, kdy zmizela pětiletá Summer Wells z Beach Creek v Tennessee. Okolnosti jejího zmizení byly mimořádně podivné, protože Summer se ztratila přímo z domu, ve kterém žila, během pouhých dvou minut, kdy byla sama bez dozoru. Tedy alespoň takhle to tvrdí její matka a také další čtyři členové domácnosti, kteří byli doma, Dnešní díl bude vhodný jak pro ty, co o tomhle případu nikdy neslyšeli, tak i pro ty, co viděli mé předchozí tři díly, které jsem zpracovala o tomto případu. Ale pokud máte čas, tak rozhodně bude lepší, když se na ta má předchozí tři videa podíváte, nebo si je poslechnete ve formě podcastu, protože je tam opravdu hodně informací, které byste měli vědět. Um, ale ano, jak říkám, pokud na tom úplně nějak netrváte, tak se všechno dozvíte i v tomto videu. Pár lidí mi psalo, že byste chtěli udělat na tento příběh update a tak jsem se k tomu sedla a zjistila, že toho moc nového vlastně není a je to stále hodně podivné a nevyřešené. Nicméně nějaké novinky tam pochopitelně jsou. A právě kvůli některým určitým novinkám to dnes musíme probrat celé, abych do toho mohla lehce a lépe doplnit informace, které dřív nebyly k dispozici. Rodiče Summer poskytli nové rozhovory a trochu se posunuli v životě, takže o tom si řekneme. Ale taky v tomto díle zhrnu všechny důležité informace, které jsou ještě po dvou letech po vyšetřování stále relevantní a také aktuální. Ale než se do toho dáme, tak vás opět požádám o velkou laskavost. Pokud se vám líbí obsah, který tvořím, tak budu moc, moc ráda, pokud mi dáte váš hlas v anketě podcast roku. Odkaz na anketu vám přidám do připnutého komentáře i do popisku pod videem. A hlavně nezapomeňte hlasy potvrdit e-mailem, protože bez toho se nepočítají. Prostě vám přijde takový mail, kde budete muset kliknout na odkaz a to je všechno. Všem, kteří si dají tu práci a půjdou a budou hlasovat, tak těm opravdu moc, moc děkuji. Opravdu moc si toho vážím. A teď pojďme na dnešní příběh. Summer Wells byla v době zmizení pětiletá holčička, která bydlela se svými rodiči Candace a Donem a se svými třemi bratry. Josie mu bylo 12, Wyattovi 11 a Veilonovi 9 let. Samr měla modré oči a blond vlasy, které měla v době zmizení ohlené na krátko. Její rodiče to vysvětlovali tím, že Samr chtěla mít stejný účes jako její bratři a její matka, protože i Candace nosila vlasy ostříhané na krátko. Samr se prý hodně snažila si vlasy i sama holit a dopadlo to strašně, takže jí nakonec vzali radši celou hlavu strojkem. Na internetu se ale objevilo hodně spekulací o tom, že jí rodiče vlasy oholili za trest, nebo že to bylo proto, že měla vši. Někteří dokonce spekulovali, že to bylo proto, že rodiče chtěli Samr prodat. A takovým dětem se prý často ty vlasy holí. Ale nic z toho se neprokázalo a je možné, že se to samr opravdu takto přála sama. Byla prý totiž taková klučičí holka. Ráda rybařila, hrála si v bahně a nejraději trávila čas venku, kde se většinou celá ušpinila. Někdy si prý ale hrála třeba i na to, že je Elza z Ledového království a moc ráda taky tancovala, takže měla i holčičí stránku. Její otec, Don, pracoval jako sádrokartonář a větší část dne trávil mimo domov, ale všichni z rodiny se shodli na tom, že samr Dona naprosto zbožňovala. Vždycky, když byl doma, tak chtěla být jen s ním a dávala mu především i přednost. Její matka, Candace, naopak trávila se svými čtyřmi dětmi většinu času a do práce nechodila. Jezdila ráda s dětmi na výlety a nebo trávila čas v jejich rodinném domě v ulici Ben Hill Road ve venkovské oblasti Beach Creek v Tennessee. Pozemek Velsových je obklopen lesy a potoky a je dost izolovaný od ostatních domů. Někdo ze sousedů na jejich dům přes stromy nedohlédne a vede k němu příjezdová cesta, po které nikdo nejezdí, pokud tedy nechce jet přímo za nimi. Kousek od domu stojí bílý karavan, ve kterém žije samřina babička, tedy matka Kendes, která se také jmenuje Kendes. O té víme, že má ráda květiny a také má kolení implantát. No a kromě členů rodiny, na jejich pozemku přebývalo také 8 až 13 psů, kteří se u nich zbíhali z celého okolí, protože Velsovi jim vždy poskytli úkryt a jídlo. Přestože neměli moc peněz, zdálo se, že soucítili s každým, kdo neměl střechu nad hlavou. Kromě toho, že se starali o opuštěné psy, běžně u sebe prý nechávali přespávat i své známé, pokud to z nějakého důvodu potřebovali. Velsovi také rádi zhromažďovali různé předměty a asi se nedokázali moc věcí vzdát, protože jejich dvůr a interiér domu, byly plné rozličného haraburdí. Jednalo se o zbytky stavebního materiálu, zrizivělé sudy, nejrůznější nádoby a tak podobně. Velsovi byly kvůli tomu v minulosti i upozorňovaní úřady sociálně právní ochrany dětí, že jejich dům není vhodným prostředím pro výchovu dětí a že by si měli uklidit a dát to tam trochu do pořádku. Podle jejich sousedů je ale úřady nekontrolovaly kvůli nepořádku na dvoře, Candace na sebe prý sama upozorňovala tím, že na TikToku ráda zveřejňovala videa, ve kterých byla viditelně pod vlivem návykových látek, a to i v přítomnosti svých dětí. Don naopak mluvil o tom, že ne oni, ale lidé ze sousedství mají problém s drogami. Podle něj se jeho sousedé podíleli na výrobě a obchodu s metamfetaminem, ale nechtěl nikoho jí jmenovat. Řekl, že se jedná o venkovskou obdobu gangů, jaké známe z velkých měst. Tito lidé jim přichodili někdy krást věci z jejich pozemku, jako psy, anebo benzín. Samozřejmě, že pes není věc, ale chápete, tak to myslím. Takže nezní to úplně jako přátelské prostředí. Teď si v rychlosti připomeneme, co dělali jednotliví členové rodiny v den, kdy Samr zmizela. Výpovědi některých lidí si trochu odporovali a někdo zjevně lhal, ale i tak nám všechny rozhovory dohromady poskytly celkem slušný obrázek o tom, co se ten den odehrálo. V den, kdy jsem zmizela, tedy 15. června 2021, vstával jako obvykle první don. V půl sedmé mu zazvonil budík a Samr v tu chvíli ještě spala vedle něj v posteli. Byla na něj opravdu hodně fixovaná a chtěla s ním a Kendes, ale přihlavně s ním, spát v posteli každou noc. Kolem sedmi ráno Don opustil dům a odjel pracovat do města Jonesboro, Cesta mu prý obvykle trvala asi 45 minut. Okolo půl sedmé pak vstala Candace, protože ten den měla vzít svou matku do nemocnice v blízkém městě Kingsport. Candace starší tam měla domluvenou kontrolu svého koleního implantátu. Koleno jí prý totiž bolelo od té doby, co byla na rodinném výletě v Galtinburgu, kde jí bratři Samr několikrát do kolene vrazili, nebo o něj zakopli, Mimochodem, ten den, kdy Samr zmizela, byly prázdniny a tito tři chlapci zůstali sami doma. Candace sebou do nemocnice vzala jen nejmladší Summer. Klukům řekla, aby nikam nechodili, než se vrátí a oni se tam zůstali dívat na televizi. V 8 ráno vysadila Candace babičku v nemocnici a pak na ní čekala se Samr v autě na parkovišti. Někdy během toho zavolal Candace rodinný přítel Hunter, Hunter byl 15-letý chlapec a syn Kendasiny bývalé kamarádky Ellison. Ellison a Kendas bývali prý nejlepší kamarádky, ale hodně se pohádali a přestali se stýkat. Nicméně Kendas si zůstala i přesto blízká s jejím synem Hunterem a občas se spolu spoluvídali. Spekulovalo se, že ti dva spolu měli milostný poměr, ale Hunter i Kendas řekli, že se k sobě chovali spíše jako matka a syn. Pro Samr byl prý Hunter jako starší bratr a myslel si, že ho měla dokonce radši než své tři bratry, protože ti ji často škádlili. Candace řekla, že jí ten den Hunter zavolal jen tak, aby se zeptal, co dělá. Když mu řekla, že čekají na babičku před nemocnicí, Hunter se zeptal, jestli na ní nechtějí radši čekat u nich doma. Candace mu odpověděla, že se musí nejdříve zeptat své matky, jestli s tím souhlasí. On matku tedy vzbudil a ona mu to dovolila. Hunter by pověděl v podstatě to samé, ale s jednou malou změnou. Řekl, že Candice volal proto, že mu ona jako první poslala SMSku. Napsala mu, že jsou s babičkou v nemocnici a čekají na ní v autě, takže proto jí chtěl nabídnout, že můžou se Samr počkat u nich. Je to skoro to samé, ale jejich verze příběhu se rozcházely i v dalších místech. Kolem půl jedenácté přijela Candice a Summer k Hunterovu domu, a není jasné, jestli pak seděli na dvoře nebo u nich doma. Každopádně Hunter uvedl, že mu Candace řekla, že její tři synové jeli ten den s Donem do práce. Candace odmítá, že by něco takového kdy vypustila z pusy, protože její synové přeci zůstali ten den doma a koukali se na televizi. Je možné, že Candace Hunterovi lhala, protože nechtěla, aby někdo věděl, že nechává své děti samotné doma. Víme totiž, že jí chodila domů kontrolovat sociálka a nejspíš se bála, že by jí děti mohli odebrat, a nebo o tom z nějakého důvodu mohl lhát Hunter, ale ten k tomu neměl snad žádnou motivaci. Candace se pak zmínila, že by chtěla vzít Samra rybařit a Hunter se zeptal, jestli by se k ním mohl připojit. V 11 hodin pak Candace zavolala babička a řekla jí, že už je hotová a mají ji vyzvednout. Hunter se ke Candace a Samr připojil a společně odjeli do nemocnice. Nabrali tam babičku a ta jim řekla, že potřebuje vyzvednout nějaké léky, Jeli tedy do lékárny Walgreens k výdejnímu okénku pro auta. Během toho, co stáli ve frontě, Candace přijala telefonát od Dona a Candace řekla, že na jejich hovoru nebylo vůbec nic neobvyklého. Běžně si přivolali několikrát denně a informují se o tom, co právě dělají a kde jsou. Hunter ale uvedl, že ten telefonát byl hodně zvláštní. Don do telefonu prý Candace řekl, že je na jejich pozemku muž jménem Andrew nebo Andy, který se tam vyskytoval celý poslední týden. Sedoval při jejich děti a chtěl na ně sahat. Hunter řekl, že mu Kendas ten telefonát sama takto popsala, ale Candace řekla, že to je naprostá hloupost. Don byl totiž v tu dobu v práci, takže nemohl vědět, co se děje na jejich pozemku. Don později potvrdil verzi Kendas a řekl, že ji chtěl jen zkontrolovat. O žádnému muži na jejich pozemku rozhodně nemluvil. Když se pak dostali v lékárně na řadu, bylo jim řečeno, že výdej léků bude trvat asi 30 minut. Candace se tedy rozhodla, že mezi tím vezme všechny do parku, kde si budou moct děti zaplavat v jezírku. Po cestě se tedy zastavili ještě v obchodě s tabákovým zbožím a alkoholem. Hunter a Summer čekali v autě a Candace se svou matkou koupili tři plechovky alkoholického ledového čaje Twisted Tea. Možná si pamatujete, že jsem v tom předchozím díle prostě v jednom z nich zmiňovala, že bych ten čaj chtěla ochutnat. A když jsme teď byli v tom září v Americe, tak jsem měla tu možnost a Není to až tak dobrý, jak jsem si myslela, ale je to v pohodě. Potom podle se zajeli ještě do obchodu jménem Hippie House, kde nakoupili nějaké vapíky. Podle Huntera ale Kendes nakoupila nápoje i vapíky hned v tom prvním obchodě. A do Hippie House jeli až později toho dne po koupání. Když dorazili do parku, Samr hned skočila do vody. Hunter pak podle Kendes na chvíli odešel sám do lesa, zatímco ona seděla s babičkou na břehu a dohlížela na Samr. Když se Hunter vrátil, skočil prý také do vody. Tady se zase výpovědi Huntera a Candace trochu rozcházejí. Hunter popsal situaci u jezírka takto. Samr se šla koupat a on s Candace seděli na břehu. Kouřili a pili ty zakoupené alkoholické nápoje, zatímco babička na ně čekala v autě. Candace toto popřela a řekla, že Hunterovi nedovolila kouřit ani pít alkohol. A tady nejspíš lhala Candace. Nakonec se k ním chtěla prý babička připojit a proto jí šla Kendes pomoc sejít jít dolů z kopce. Mezitím, co Kendes pomáhala své matce, Hunter uviděl, že Samr zmizela na několik sekund pod vodou. Měl o ní strach a proto skočil do vody a vytáhl ji. Ona ale byla v pořádku a smála se na něj. Kendes si ale na nic takového nepamatuje. Samr si podle ní hrála ve vodě jako vždycky a moc se jí to líbilo. Na svém TikToku později sdělala i video Summer, jak se ve vodě hraje. Po nějaké době všichni zase nasedli do auta a jeli vyzvednout ty léky pro babičku. Hunter tvrdí, že až v tuto chvíli cestou do lékárny zastavili u obchodu Hippie House. On přizůstal sedět v autě a se sami koukali na videa na TikToku. Když se Kendes vrátila, přinesla dva nové vapíky, jeden pro sebe a jeden pro něj. Což opět Kendes popírá. Potom tedy vyzvedli v lékárně léky a ještě si šli všichni koupit ledovou tříšť. Poslední jejich zastávka pak byla v obchodě s potravinami, kde Candace nakoupila nějaké základní jídlo jako chleba a mléko. Candace uvedla, že v obchodě strávili asi 5 až 10 minut, zatímco podle Hantra to trvalo asi hodinu. Mimochodem v tom hippie se prodávají různé produkty s obsahem CBD a THC, takže je možné, že právě takové vapíky Candace nakoupila, což by možná vysvětlovalo mírně zkreslené vnímání času ať už u Candace nebo u Handra. Po této poslední zastávce už Candace zavezla Handra zpátky domů a vysadila ho kolem třetí hodiny odpoledne. Babička pak v 15.09 natočila na telefon krátké video, na kterém samr spí v autě opřená o dva kalony mléka. To video prý natočila omylem. Candace totiž řídila a chtěla, aby babička samr vyfotila, protože spala legračně s rukou ve vzduchu. Prý takhle spal někdy i Don a proto to chtěla zachytit. Ve chvíli, kdy babička samr natočila, už ale ruku ve vzduchu neměla. Domů dorazili okolo půl čtvrté a Kendas uvedla, že zavolala na bratry Samr, aby jim s nákupem pomohli. Takže to by spíš naznačovalo, že se jednalo o trochu větší nákup, ale nemuselo to tak být. Potom dělali to, co obvykle. Candace dala vyprat nějaké prádlo, koukali se na televizi a tak podobně. Babička později požádala Kendas, jestli by jí nepomohla přesadit nějaké květiny před jejím karavanem a ona souhlasila. Přesazováním květin strávili asi 30 až 40 minut a Summer jim s tím celou dobu pomáhala. Moc jí to prý bavilo a do květináčů aranžovala i své plastové hračky a různé kamínky. Když skončili, babička dala Samr za odměnu bonbon a Samr potom chtěla jít dovnitř za svými bratry. Candace snížila k domovním dveřím a viděla jí vcházet za bratry do kuchyně. Ještě na ně prý pak zavolala ať na ně dávají pozor a odešla zpátky na dvůr ke karavanu, kde pomohla babičce upravit její kolení ortézu. Po asi dvou minutách se Candace vrátila do domu a Samr už tam nebyla. Zeptala se kluku, kde je a ti řekli, že odešla do sklepa hrát se, se svými hračkami. A na tom nebylo vůbec nic zvláštního, protože se nejednalo o typický sklep na brambory, ale o další obytnou část domu, takže spíš o suterén, ve kterém měla pokoj Summer a byla tam i ložnice rodičů. Candace na Summer do sklepa zavolala, ale Samr neodpověděla. Candace to přišlo zvláštní, protože prý vždycky odpovídala. Šla se tedy podívat dolů a Samr tam nebyla. Ze sklepa vedly ještě jedny dveře, kterými mohla Samr vít ven ze zadní části domu. Ty dveře bývají podle Kendas většinou zamčené, ale i tak šla zkontrolovat, jestli jimi Samr nevyšla ven a není na dvoře. Ona ale, jako by se vypařila. Když Kendes Samr nenašla ani na dvoře, ani uvnitř domu, zavolala Donovi a řekla mu, že musí hned přijít domů, protože samr zmizela. Don Kendes odpověděl, že to musí okamžitě položit a zavolat na policii. Když hovor ukončili, oba vytočili číslo tísňové linky 911. Don se dovolal asi v 1826 a Kendes asi v 1829, tedy o tři minuty později než on. Kendis si běžela totiž ještě předtím vypůjčit telefon od babičky, který měl lepší signál. Operátor tísňové linky pak nahlásil pohřešování SAMR policii v 18.30. Záznam z telefonátu Dona ani Kendis nebyl zveřejněn, ale máme záznam toho, co nahlásil operátor policii. Uh, Pouštila jsem to v jednom z těch předešlých dílů a řekl, Buďte na cestě k Ben Hill Road 110 110 v Beach Creek. Bude to první bydliště po vaší pravici. Jedná se o pohřešované čtyřleté dítě. Rodiče volali a oznámili, že matka šla na procházku, přišla domů a teď ji nemohou najít. Volali na ní. Už je asi 10 minut pryč. Takže to vypadá, že Don nebo Candace nahlásili operátorovi špatný věk, protože Summer bylo pět let a ne čtyři roky. Další nesrovnalost je zde ohledně toho, že někdo operátorovi nahlásil, že Candace šla na procházku. Candace toto později popřela a řekla, že na procházky po okolí nikdy nechodí, protože se bojí medvědů, hadů a kojotů. Možná to někdo z manželů do telefonu uvedl nepřesně, kvůli tomu, že byli rozrušení, nebo si s operátorem prostě neporozuměli, ale přináší to určité pochyby, Spousta lidí si totiž myslí, že Candace měla samr spustit z očí na více než dvě minuty a možná proto, že někam odešla. Což ona sama samozřejmě nechce policii přiznat, aby nevypadala jako nezodpovědná matka a nepřišla o své děti. No a po telefonátu, ještě předtím, než dorazila policie, Kendall poslala své syny podívat se k potoku s vysílačkami a kapesním nožem. Sama pak naskočila do auta a začala projíždět okolí. Mimochodem, tato informace je poměrně dost zásadní a dříve jsme o ní nevěděli. Kendrys uh, dojela i k sousedům a poprosila je, aby jí s hledáním pomohli. Ani ona, ani její synové ale samer nenašli. Okolo sedmé hodiny večer na místo dorazili první policisté a také Don. Ten nejprve uvedl, že když přijel, policie tam ještě nebyla, ale později své prohlášení změnil a řekl, že už na místě byli dva policisté, když dorazil. Okolo jeho rychlého příjezdu bylo mnoho diskuzí. Lidem se zdálo divné, že přijel na místo ještě dříve než policie. Don ale uvedl, že hodně spěchal a cesta mu prý zabrala o polovinu času méně než obvykle. Oficiálně ale ani není potvrzeno, jestli Don přijel domů před policií a nebo až po ní a v kolik přesně to bylo. Don uvedl, že když se přiblížil k jejich domu, uviděl své tři syny a souseda, jak prohledávají okolí. V ten okamžik Prý věděl, že Samr musel někdo unést, protože sama by nikam dál neodešla. Toto Prý řekl hned i policistům a Prý také hned věděl, že prohledávání okolních lesů bude zbytečná práce a Samr tam nenajdou. Policie nejprve začala pátrat, kudy by se Samr mohla z domu dostat ven bez toho, aby ji někdo z rodiny viděl. Jedinou možností podle nich byly ty dveře, které vedly ze sklepa ven. Na tuto zadní část domu nejde vidět ze dvora ani z karavanu a hned kousek od dveří začíná les. Nicméně, kdyby někdo přijel až ke dveřím autem, nejspíš by to Kendes s babičkou slyšeli. Není jasné, jestli byly dveře po zmizení samr zamčené nebo odemčené, ale jisté je, že neměly žádné známky násilného vniknutí. Kendes řekla, že není žádná šance, že by snad samr sama ze dveří vyšla a zamířila do lesa. Kdyby náhodou vyšla, došla by prý maximálně k houpačce. Ona jí prý často vyprávila o tom, jak nebezpečné to v lese je a že tam jsou medvědi a hadi. Policie samozřejmě i přesto začala prohledávat okolní lesy a na pátrání se podílely i letecké týmy, jednotky se cvičenými psy a také potápěči. Během následujících týdnů zkontrolovali v lese každou štěrbinu, ale nic se nenašlo, Policie o zmizení Summer informovala také veřejnost a prosila o jakékoliv informace, které by mohly pomoct s vyšetřováním. Prohledávali se mimo jiné i pozemky sousedů a bylo uvedeno, že někteří sousedé své pozemky policii odmítli zpřístupnit, což Kendes hodně naštvalo. Jedna sousedka uvedla, že ona a její děti slyšeli hrozivý výkřik asi hodinu a půl před tím, než Summer zmizela. Znělo to prý skoro jako nějaké zvíře, ale nepřipomínalo to nic, co kdy slyšeli. Policie sousedku vyslechla a došla k závěru, že tento zvuk neměl se zmizením Summer nic společného. Kendis druhý den po zmizení podstoupila test na polygrafu, ale nemohla ho dokončit, protože neustále plakala a nemohla skoro ani mluvit. Po pěti dnech test ale podstoupila znovu a údajně jim prošla. Tedy podle polygrafu o tom, jak sam zmizela, nelhala. Testy potom podstoupili také Don a Candace starší a i oni dva jimi prý prošli. Hunter uvedl, že ho Candace navštívila dva dny po zmizení a chtěla po něm, aby policii neříkal o tom, že mu dala ten alkoholický čaj. Během této návštěvy se prý Hunter šel podívat do Candace na auta, jestli tam neuvidí něco podezřelého a našel tam její telefon. Odemknul ho a podíval se do složky smazaných fotek v jejím účtu Google Photos. Tam prý našel 13 smazaných zpráv mezi ní a jejím dílerem, Mělo by se jednat o fotky, takže možná šlo o nějaké screenshoty. Hunter si nestihl všechny zprávy přečíst, ale v poslední, kterou psala Candace, prý stálo, je to hotové. Potom prý přiběhla do auta a přistěla Huntera, jak se jí hrabe v telefonu a vynadala mu. Telefony Candace i Huntera byly později policií zabaveny. Dále vyšetřovatelé použili policejní psy, kteří dokázali zachytit pach Samr a sledovali její stopu od dveří ze sklepa po stezce až k hlavní silnici, kde se stopa vytratila. Don a Candace po tomto zjištění měli jasno a dodnes stoprocentně věří tomu, že někdo zaparkoval auto u hlavní cesty, došel pěšky k jejich domu a unesl Samr ze sklepa. Potom je odnesl pěšky zpět k autu, naložili do něj a odvezl pryč. Mezitím vyšetřovatelé zkoumali také kamerové záznamy z domu v Beach Creek. Podařilo se jim identifikovat a vyslechnout několik řidičů, jejichž vozidla byla spatřena v oblasti v době zmizení Summer. Jedno auto se jim ale nepodařilo k nikomu přiřadit. Jednalo se o červený nebo kaštanový pickup Toyota Tacoma. Pravděpodobně model z let 1998 až 2000. Toto auto bylo poblíž domu Velsových viděno svědky v podvečerních hodinách buď v den zmizení a nebo den předtím. Zkrátka si nebyli jistí. Nicméně policii se řidič tohoto auta nikdy nepřihlásil. Kendall se během vyšetřování několikrát vyjádřila, že si nemyslí, že se policie snaží samr nalézt dostatečně. Podle ní je to proto, že její rodina chudá a pro policii tak nejsou prioritou. Asi šest týdnů poté, co Samr zmizela, úřady Velsovým odebrali jejich tři syny. Don k tomu řekl, že zmizení Samr se na nich hodně podepsalo a on začal hodně pít a dělal špatná rozhodnutí. Oficiální důvody odebrání dětí nemohly být zveřejněny kvůli ochraně dětí a jejich soukromí. Don řekl, že se mu trochu i ulevilo, že jim děti odebrali, protože kvůli enormnímu zájmu veřejnosti už jejich dům nebyl pro chlapce bezpečným místem. Prý se na jejich pozemku neustále objevovali lidé z médií a cizí lidé se kolem jejich domů motali i uprostřed noci. Jeho děti prý byly pod obrovským tlakem, stejně jako on a jeho manželka. Případ se stal veřejností velmi ostře sledovaný. A vypadalo to, že lidé na internetu už měli ve všem jasno a byli přesvědčeni, že Candace a Don mají se zmizením jejich dcery něco společného. Nejenže existovalo několik věcí toho, co se ten den přihodilo, a bylo jasné, že někdo nemluví úplně pravdu. Navíc se s postupem času začalo objevovat stále více informací o minulosti Dona a Candace, která byla dost problematická a lidé je na základě toho soudili. Co se týče Candace, vyplulo na povrch, že se poprvé vdala, když jí bylo 19 let a to za muže, kterému bylo 41 let. Ona a její tehdejší manžel byli odsouzeni za domácí násilí a ublížení na zdraví a také jim byly odebrány jejich dvě společné děti, kterým byly v té době dva roky a šest měsíců. A musím připomenout i fakt, že na sestra zmizela a dodnes nebyla nalezena. O tom jsme si též říkali v jednom z těch minulých dílů, takže to zde nebudu rozebírat. V donové minulosti toho můžeme najít ještě trochu více. Celkem proti němu byla u soudu podána minimálně tři obvinění, Jednalo se o nedovolené držení zakázaných látek, vloupání a také o případ domácího násilí, který nahlásila Candace v roce 2020, tedy méně než rok předtím, než sam zmizela. Candace tehdy požadovala ochranu pro sebe a své děti a uvedla, že se Dona bála. Měla strach, že proti něm použije svou střelnou zbraň, ale nakonec svá obvinění z domácího násilí stáhla a Don byl obviněn pouze z nelegálního držení zbraně. Další vážné obvinění přišlo dva dny po zmizení Samr. Vyšetřovatelům se ozvala Donova nevlastní sestra Jenny, která jim oznámila, že jej Don sexuálně zneužíval od doby, kdy jí bylo pět let, až do jejich dvanácti. Don byl o sedm let starší než ona, takže když to začalo, bylo mu dvanáct a byl v podstatě taky ještě dítě. Jenny uvedla, že s ní Don nejdříve hrál různé zvláštní hry a ona se mu přizpůsobila. Později se jí ale začal v noci vkrádat do pokoje a jí to začalo vadit. V té době pak začal být agresivnější a vyhrožoval jí, že když to někomu řekne, celá jejich rodina zemře. Don se ke zneužívání nevlastní sestry nepřímo přiznal během telefonátu s druhou nevlastní sestrou, Mary. Neřekl přímo, ano, udělal jsem to, ale vůbec to nevyvracel a místo toho se snažil Mary přesvědčit, že to Jenny to všechno iniciovala a teď se ho snaží dostat do vězení kvůli něčemu, co se stalo před 40 lety. Jenny ale uvedla, že proti Donovi nevznesla oficiální obvinění a pouze chtěla, aby policie věděla o jeho minulosti a prověřila i možnost, že to samé mohl dělat i Samr a mohl to nějak souviset s jejím zmizením. Samr byla v době svého zmizení stejně stará jako Donova sestra, když ji údajně začal zneužívat. A právě tohle podle mnohých souvisí i s těmi jejími vlasy. Někteří lidé tvrdí, že je možné, že se chtěla ostříhat právě kvůli tomu, aby působila jako kluk a aby ji otec přestal zneužívat, pokud tomu tak bylo. V říjnu 2021 byl Don zatčen, ale kvůli něčemu úplně jinému. Byl obviněn z řízení pod vlivem. Sjel se svým autem ze silnice do pole. Měl oči Podlité krví a na sedadle spolujezdce položenou prázdnou láhev od alkoholu. Policistům přiznal, že si dal pár panáků a v jeho krvi bylo naměřeno 1,3 promile alkoholu. Krátce po zadržení byl don propuštěn a rodina vydala prohlášení, že je pro ně situace psychicky velmi náročná. Prý se tu noc pohádal s Candles a potřeboval zajet pro cigarety. Bylo to hloupé rozhodnutí, kterého lituje. Don byl ale kvůli nelegálnímu držení střelné zbraně stále ještě v probační době a řízením pod vlivem alkoholu porušil její podmínky. Proto byl odsouzen k 11 měsícům a 29 dnům odnětí svobody. Ještě předtím, než nastoupil k výkonu trestu, Don a Candace vystoupili v pořadu Dr. Phil, v pořadu doktora Phila a nechali se vyspovídat experty na řeč těla, kteří dříve pracovali pro armádu a FBI, Chtěli prý veřejnosti dokázat, že nemají se zmizením své dcery nic společného. Don zvládal rozhovor celkem dobře, ale Candace při několika otázkách začala plakat a odmítala znovu vzpomínat na to, co se odehrávalo, když dorazila ten den domů. Když jí pak byla položená otázka, jestli ví něco o gengu jménem Cornbread Mafia, neboli Mafie kukuřičného chleba, Candace si sundala mikrofon a rozhovor chtěla ukončit, Coronbridge Mafia je název organizované skupiny z Kentucky, která byla aktivní hlavně v 80. letech a byla zaměřena především na produkci a distribuci marihuany. V posledních letech je tento pojem používán často obecně pro zločinecké organizované skupiny na jihu Spojených států amerických. Podle těch expertů na řeč těla, může značit její reakce strach anebo také vinu a možná nějaké spojení s takovými lidmi. Ve druhém díle pořadu seděli Don a Candace přímo ve studiu před živým publikem a povídali si s doktorem Filem. Candace tam mluvila o tom, že by si přála, aby měla své tři syny zpět doma. Jejich dům je teď prý mnohem bezpečnější a v poslední době prý museli policii volat jen jednou, když se na jejich pozemku objevila žena, která pracovala pro nějaké youtubery. Mimochodem, Velsovi sdílejí na YouTube i videa, kde zaznamenávají rekonstrukci toho svého domu. A z těch fotek to vypadá, že to tam už opravdu vypadá o moc lépe. Doktor Phil jim v tom rozhovoru říká, že děti jsou ve většině případů oneseny někým, koho dítě nebo rodiče znají. Zeptal se Candace a Dona, jestli existuje někdo, kdo v nich vzbuzuje aspoň malé podezření. Don odpověděl, že on podezírá jednoho muže z jeho práce, kterého den před zmizením Samr vyhodil, protože byl v pracovní době pod vlivem drog. Policie už při tohoto muže ale prošetřovala a zjistila, že má alibi. Candace během hovoru uvedla, že vůbec neví, co je to Conbred Mafia a předchozí hovor ukončila, protože se cítila jako u výslechu. V únoru roku 2022 Don nastoupil do vězení a nakonec v něm strávil něco málo přes 8 měsíců. Během toho, co byl za mřížemi, zveřejnil dopis určený pro únosce Summer. Napsal do něj, pro osobu nebo osoby zodpovědné za únos Samr. Nejen, že jste zlomili Samr srdce a vzali jste ji od její matky a otce, kteří ji moc milují, ale zničili jste také její šance na vzdělání. Zničili jste jí život. Zlomili jste také srdce jejího otce, matky, bratrů a uprostřed všeho toho rozruchu jste zničili život nám všem. Jak vidíte, veřejnost viní nás. Nevím, jestli si někdy znovu najdeme práci. Mou ženu nikdo nepřijme. A já jsem ztratil práci, kterou jsem měl 13 let. Můžeme přijít o všechno. Když jste nám vzali naši malou holčičku, vzali se nám celé naše životy. Proč nám radši naše holčičku nevrátíte, než na vás sestoupí boží hněv? Zlomili jste mnoho srdcí a především srdce nevinné pětileté holčičky. Bůh vás přivede k zodpovědnosti za tento čin, leda, že byste to nějak napravili. Prosím. Udělejte správnou věc a předejte naši dceru úřadům. Prosíme vás z celých našich srdcí. Prosím, udělejte správnou věc. Některým lidem se tento dopis zdá trochu zvláštní. Obzvlášť ta část o tom, že únosci zničili šanci Summer na vzdělání, ale Don tak prostě jen možná prostě cítil. Každopádně Don a Candace nepůsobí úplně jako lidé, kteří vedou své děti ke vzdělání, takže to působí trochu jako pěst na oko. Nakonec Don strávil ve vězení jen něco málo přes těch 8 měsíců a po propuštění se snaží najít si práci a získat své syny zpět do péče. Candace je aktuálně ve špatném zdravotním stavu a několikrát byla hospitalizovaná kvůli problémům se srdcem, Čekají prý složitá operace, která její problémy snad vyřeší. I po téměř dvou letech vyšetřování zůstává zmizení Summerwell s záhadou. I když policie obdržela přes tisíc typů od veřejnosti, nikdo nebyl označen za podezřelého. Existuje několik teorií o tom, co se stalo a některé jsme důkladně probírali v minulých dílech, ale zdá se, že všechny tyto možnosti byly prošetřeny a policie na nic zásadního nepřišla. A jen v rychlosti první teorií je, že Samr sama odešla ze sklepa a vydala se do lesa, kde se jí něco stalo. Mohla se ztratit nebo jí mohlo napadnout nějaké zvíře. Proti této teorii stojí fakt, že i přes rozsáhlé pátrání nebyly po Samr nalezeny žádné stopy. Druhou teorií, které věří i její rodiče, je to, že Samr byla unesena někým, kdo si ji vyhlídl a kdo ji odnesl k hlavní cestě a pak odvezl autem pryč. Je to celkem pravděpodobná varianta. Asi nejrozšířenější teorií je, že za jím zmizením stojí samotní rodiče nebo nějaký jiný člen rodiny, ať už babička nebo její bratři. A další teorií je, že sam zemřela na následky toho incidentu ve vodě na takzvané suché utonutí, ke kterému může dojít i několik hodin poté, co se člověk topí. Podle této teorie se Kendes a babička zbavili těla Summer, aby se vyhnuli obviněním ze zanedbání péče. Na pozemku Velsových a v jejich vozidlech ale pátrali psi vycvičení k nalezení pachu smrti a ti žádné místo neoznačili. Myslím, že se tenhle případ asi jen tak nevyřeší a vůbec netuším, co si o tom myslet. Vzhledem k okolnostem dává smysl více verzí, takže těžko říct. Určitě mohlo jít o únos a když se podíváme na to, jakým způsobem ta rodina žila, mám pocit, že mohlo dojít k nějaké nehodě. A sama mohla jsem říct v důsledku nedbalosti svých rodičů. Možná za to mohli i ti bratři, ale těžko říct, opravdu těžko říct. Momentálně by se dalo říct, že skoro nic nevíme a možná je všechno. Ode mě je to pro dnešek vše. Samozřejmě, že musím připomenout ten hlas v anketě podcast roku. Moc moc děkuji všem, co pro mě půjdou hlasovat. Budu moc ráda za like, odběr a tak dále. A pokud chcete, můžete mě sledovat na mém Instagramu nebo TikToku. A opravdu všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa, vlastně hned pod videem, na Spotify to nenajdete, takže to bude jenom na YouTube a v popisku pod videem najdete i odkaz na můj Patreon, kam přidávám bonusový obsah k příběhům, které tam zveřejňují dříve než kdekoliv jinde a bez reklam. Moc děkuji mým stávajícím patronům, jejichž jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Zuzka Blem. Nikouš, Maria Majka, Kateřina, Luisa, It's Barb Here, Žena bezména, Romana, Mary 67, Veronika, Trtulka, Eminemka, Erika B, Tomáš 2 TV, Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Eva B, Evangeline Black, Tereza, Miranda, Miška, Sage, Denisa, Natalí, Evženie, Gigi, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Kate Von Hell, Mirka a Anna. Všem vám opravdu moc děkuji za zlenky videa, za vaše lajky a komentáře a hlasy. A budu se na vás těšit zase příště.